Čtvrtý okres. Hele, já si to mám. Je to kapela. Že by to byla zpěvačka? Kusok 4, hej. Toto je moja svobodná volba. Ej. Toto je môj hud. Co Čech, to Music Pass. Rozbalte si dárek a poslouchejte neomezeně třeba muziku 7 dní v měsíci po celý rok bez čerpání dat. Vodafone.